Pátá sezona juniorské soutěže ADAC Formule 4 byla tradičně odstartována na okruhu Oschersleben. Kromě jiných tradic nechyběla na startovním roštu ani účast českých barev. Tedy Romana Staňka, který se po úspěšném závodění v motokárách vydal o stupínek výše do formulového světa. Jaké byly tvé cíle před začátkem sezóny? Cíle byly určitě dojet co nejlíp, ale asi ten hlavní cíl byl vyhrát ten rookie šampionát, který se nám povedlo vyhrát. A myslím si, že ta sezona toho německého seriálu nebyla špatná, mohli jsme získat víc bodů, ale dělal jsem chyby, což si myslím, že je normální první sezona v monopostech. Jaký je rozdíl mezi motokárovým světem a světem Formule 4? Když porovnám motokary, tak je to úplně jiný svět. Jak fyzicky je to náročnější ty formule. Jede to dvakrát rychleji, takže to se vůbec nemůže srovnávat, ale to závodění a tady to všechno je tam podobné. Tvé letošní největší úspěchy? Největším úspěchem tohoto roku, kromě toho ocenění ruky, bylo asi to, že jsem zajel třikrát pole position v Imole, kde jsme vůbec netestovali. To bylo celkem překvapující pro mě i pro tým, ale taky jsem několikrát skončil na pódiu. Vyhrál jsem pár závodů jak v německém, tak v italském šampionátu, takže to bylo dobré. Bude vaše spolupráce s českým mistrem světa v motokárách Patrikem Hájkem pokračovat i nadále? Spolupráce s Patrikem Hájkem je pro mě dobrá v tom, že mi může předat zkušenosti, které měl v minulosti, a taky mi radí, kde třeba dělám chyby nebo se dívá na ty závody, potom to vyhodnotíme po závodě a tak, takže určitě plus. Půjdu do vyšších kategorií, kde to bude potřebovat víc lidí kolem sebe, ale Patrik bude jeden mezi nimi. Dělal jsi mezi týmovými kolegy rozdíl, co se tvého přístupu k ním týče, ať už na trati či v pedoku? Tak týmoví kolegové byli celkem překvapení. Si myslím, že nečekali, že budu tak rychlý v tom německém šampionátu. Takže byli překvapení a určitě jsem jim předal nějaké zkušenosti jakoby ode mě, ale taky jsem si od nich vzal hodně. Takže si myslím, že to spolupráce byla výborná a že jsem si od nich vzal co nejvíc. Jaká byla například komunikace mezi tebou a zbytkem jezdců v týmu? Potkávali jste se a nic víc, nebo jste spolu trávili více času? V týmu ani tak přátelská atmosféra není, snad jakoby je to také profesionální, ale samozřejmě po závodech jsou všichni přátelští, ale když je den toho závodu, tak se každý soustředí na ten závod. Co se dělo v týmu po kontaktu mezi Puršerem a Leclerkem? Po kontaktu mezi Puršerem a Leclerkem samozřejmě ztráta hodně týmových bodů, které nás mohly ohrozit na šampionátu, ale nakonec nás neohrozili, protože jsme ho vyhráli jakoby tým. Ale určitě týmový manažer nebyl rád kvůli těm bodům a samozřejmě kvůli tomu, jak ten tým vystupuje, že by se to prostě mezi týmovými kolegama nemělo dít. Ale vyhrál se šampionát jezdců i tak, i ruky a i toho týmu, takže to všechno vyšlo. Máš ještě čas někdy navštívit místo, odkud pocházíš? Pocházím ze Zašové, je to ve Zlínském kraji, pochází tam taky celá moje rodina, jak babička, prababička, taťka, mamka, celá rodina, takže se s nima tam, když jsem tam, snažím trávit co nejvíc času a jsem tam rád, ale bohužel toho času není tolik, abych tam trávil, protože jezdím furt do zahraničí na závody a testuji. Na které trati se ti jelo nejlépe nebo nejhůře? Tak jakoby není to úplně tak, že kterou trať nemám rád, kterou trať mám rád. Každá trať má něco jinčího, ale asi nejhorší trať z kalendáře byl Sachsenring. A nejlepší tratě, co se mi nejvíc líbily, tak byla Imola, Vallelunga, Nürburgring, Oschersleben. Plány na další rok? Znovu F4 nebo o úroveň výše do některého ze šampionátů F3? Asi příští rok na 2020 budu mířit do šampionátu F3, buď to bude Formule 3 Renault nebo Formule 3 Regionale. A to se musí ještě rozhodnout. Ještě je celkem hodně času na rozhodnutí, ale uvidíme, jestli pojedu ten Renault nebo tu Regionale. Trať, kterou by si v kariéře nechtěl vynechat? Trať, kterou bych nechtěl ve své kariéře vynechat, je Monako, protože je to okruh ve městě a asi snad každý jezdec by tam chtěl jít. Vrcholem je samozřejmě Formule 1, ale kdyby nebyla F1, kam by v ideálním světě mířily tvé kroky? Vozy GT, vytrvalostní závody nebo exotika NASCAR?
kdyby to nebyla Formule 1, tak bych určitě bych chtěl zkusit nějaké vytrvalostní závody, třeba Le Mans, anebo nějaké závody GTček, kde se ty vytrvalostní závody jedou, ale teďka se soustředím na formulové závody a budu ve formulích, jak jen to půjde. Jak vnímáš spolupráci s Antonínem Charouzem? Spolupráce s Antonínem Charouzem je pro mě velmi kladná, že stojí za mnou takový velký pán z motorsportu, z českého motorsportu. Takže jsem rád, že spolu spolupracujeme a snad to bude vést i nadále. Dobrý den, jmenuji se Patrik Hájek a dnes tu sedím s Gerhardem Ungárem a Romanem Staňkem. Gerhard je majitel a šéf týmu AS Racing, ve kterém Roman celý rok závodil v Formuli 4 v Německu a v Itálii. Gerhard, how do you... Gerharde, jak vnímáš právě ukončenou sezónu? For sure it was one of the best seasons we ever had. Bez pochyby to byla jedna z nejlepších sezón, co jsme kdy měli. Vyhráli jsme titul mezi týmy, jezdecký titul i titul nováčka roku. Zvláště Roman byl velice úspěšný. Nejen, že vyhrál titul, ale byl naším nejlepším nováčkem vůbec. Výsledky to tu a tam možná nedokazují. V Itálii jsme se například nezúčastnili všech závodů. I tak skončil na 5. místě v tabulce. V Adák byl 4., byl tedy velice rychlý, jsem za to velice rád. Po úspěšné sezóně pro celý tým, už víš, co budou jezdci dělat příští rok, kdo zůstane s týmem? Stále na tom pracujeme. Nic není podepsané. Rádi bychom s jezdci pokračovali i příští rok. Ale pro některé jsou plány jiné. Nic není jistého. Uvidíme v příštích týdnech. V sérii Formula Regional pro vás jezdil David Schumacher, syn Ralfa Schumachera. Jakou měl on sezónu a jaké má plány na další rok? Myslím, že sezóna ve Formuli Regional pro nás nebyla až tak jednoduchá. Bylo to de facto náhlé rozhodnutí, museli jsme více testovat zcela nový vůz. Ale jak se sezóna rozběhla, začali jsme se postupně i lepšit. Například v Barceloně a v Mugellu jsme dali najevo, že dokážeme jet rychle. David vyhrál několik závodů a předvedl dominantní jízdu. Co se sezóny 2020 týče, nic není jisté. Předpokládám, že David půjde do Formule 3, tedy velmi pravděpodobně, ale vše se vykrystalizuje až během nadcházejících týdnů. Letos jste se zúčastnili plné sezony ADAC Formule 4 a italské Formule 4. Jak by si srovnal oba šampionáty? Původně jsme se chtěli zúčastnit celé sezony ADAC a pouze 3 víkendů v Itálii. Plány se změnily. V Itálii jsme vynechali pouze Misano. Navíc jsme nasazovali pouze jeden vůz. Srovnání není tedy úplně možné. Ale řekl bych, že ADAC je prestižnější. V Itálii startuje více týmů, více jezdců, ale konkurenceschopné vozy jsou v T10 a v T15, stejně jako v německé sérii. Hovořili jsme o plánech jednotlivých jezdců. Jaké jsou ale plány pro tým US Racing? Určitě budeme chtít pokračovat v obou kategoriích, jak Formule 4, tak i Formule Regional. Budeme chtít opět obhájit tituly z německé série. Nyní se však situace mění. Před pár lety s námi jezdec vydržel i několik sezon. Nyní je trend okamžitého postupu do vyšších formulových pater. Je to tedy více složitější. Každý rok se tým musí sehrát s novými jezdci. Děkuji moc za rozhovor a tvoji návštěvu v Praze. Hodně štěstí v příští sezóně a uvidíme se na trati. Rovněž děkuji i tobě, Patriku, že jsi s námi byl. Díky i Romanovi a týmu Charouz Racing Systems. Díky za vše.
Věřme, že se budeme potkávat na trati i příští rok. Yeah, thanks for everything. Hopefully also to see you next year on track.